Zdravím lidičky, dneska vás musím zklamat, vůbec pro vás nemám nic novýho, ale místo střílení bychom se mohli trošku pokochat, ne? Přece nebudem furt střílet jak paka. Jednou si tady vystřelím, ale fakt na to seru. Ups, takže jdeme se kochat. No, přátelé, kocháte se, kochejte se, taky se kochám.